Dobrý den, mé jméno je Zdeněk Svoboda, pracuji na pozici zákaznické podpory a ukážeme si práci s portálem My New Holland. V portálu My New Holland je možnost si vytvořit vlastní navigační linie. Klikneme na tlačítko plus, vybereme si AB linie. Navigační linii si pojmenujeme. Následně si můžeme vybrat typ navigační linie. V našem případě si vybereme typ navigační linie A a B. Klikneme na vytvoření linie. Klikneme bod A. Následně bod B. A dáme další. Po pojetí dole vidíme tabulku, jak navigační linie vypadá na pozemku. A poslední řadě klikneme na uložit.